Za všechny utrhal jsem peníze já. Proč? Dřív Jura, pak Jay, Stáňa a Arianka. Už nechci. A dost! Stáňo! Prober se! Co je? A dost bylo utrácení, jedem na šílené nákupy a tentokrát všechno platíš ty! Okej, tak já se asi vemu hypotéku. Podělej nákupy! Ahoj lidi, tady tady a vítejte u dalšího videa. Máme tu další šílený nákupy. Ahoj. Čau. Kam jedeš, stůj. Pryč, dneska budu platit já. Pojď sem. Dneska se role obrátí a na všechno, co šáhnou moje zlatý ručičky, tak Stáně bude muset zaplatit. Oh yes. Na tohle se vemu asi hypotéku. My doufáme, že se vám tohleto videjko bude líbit, dávejte určitě lajky a dneska rozhodně šetřit, Stáni peněženku nebudu. Nemám peněženku. Ty nemáš peněženku? Ne. Ty vole, tak teď mě dostala. Co teď? No, asi točit nebudem. Pff, to určitě, máš kartu mobilu. Že jo? Já jsem ji ztratila. Jo, jasně. Aplikace se zatoulala. To určitě. Padla do koše. Role se obrátily. O tom jsem sníval každý den celou noc. A pro tyto šílený nákupy jsem si rovnou vzal takovejhle vozejk. To je skate vozejk. OK, jdem na to. Je, yeah, sněhulák, kámo, cože, ukáž cenu. O, 4,5 tisíce, to mě ne, láká. Ne, já jsem taky takový sněhulákou gaming. Ne, Stáňo, tada. Nemám tě ráda. Pojď ke mně, pojď k taťkovi. Ale ne, tamten ne, to se musíš vzít v krabice, tohle je výstavní. Ty mi chceš říct, že tohle nemůžu vzít teď? Ne, to se musíš najít v krabičce, ale tamhle v regálu. Tě. Hej, přestaň, nebo s tobou už nic točit nebudu. Tak, jdeme. Já a jdeme. Tak. Tady kouzelník. Zabalíme sněhuláka do krabice. Tada! Stáňa spokojená? Ne. Proč ne? Protože to stojí 4 000 sněhuláko. Sněhulák. No teď je krásnej. On vydrží 200 let. Gratuluju, tak se hořeň s ním, protože dneska umřu. Ty kráso, ale tomu sněhulákovi se bude stýskat. Musíme mu koupit kamarády. To výraz dám do prdele, to bude drahý. Ne, nepřemýšlej, prosím. Jdeme pro kámoše. Ha, ty kráso, to jsou ideální kamarádi pro mýho sněhuláčka, paráda. Kde máte krabicu, hoší? Čus, chůpatá opice, krabici máme za paletama hned za tebou. Ha, ty kráso, tady je paráda, ty kráso, a tíhle vydrží 240 let, masakr. Ne let, ale led. No teď jo, 240 let, to bude i pro moje vnučky a pravnučky. Tam má být d, ne d. Neuč orla lítat. Kdo je tady orel, jsi žába v blátě kvákací. Co? Jsem myslela, že tě políbím a bude sebe princ, furt sebe žába. Proč jsem si ji bral sebou na nákup? To taky nevím, já nemám peníze. Nekecej, ty si půjčíš. Nebudu se kvůli tobě nic půjčovat, co ty děláš kvůli mě? Vážně? Vážně? Co ten Mercedes? To je tvůj. Co? A umělej vánoční stromeček, to přesně potřebuju. Už mám dost toho věčného sypání jehličí ze skutečných stromků. Mám stromek, lásko. To se ale musíš říct v krabičce, ty inteligente. Cože? A proč ne takhle? Vždyť už je rovnou hotovej. A jsou na nimi šišky, kámo. Zdarma. Ty v hlavě máš šišky zdarma. Maminka nadělila hodně šiškama. Co se ti furt nelíbí? Máme stromek! Uměli a za mý peníze, to je skvělý. Co by se na tom líbilo, když je tak hnusnej. Jak hnusnej? No jak? Jak ty? Hej, hochu, ty mě rektíš, já už na to nemám koule. Jdem domů? Ne. Vezme si manželku, manželka je fajn, to určitě. Tak se mnou rozveď. Jak mám vědět, kde mám sehnat rozvodový papíry? Jak je to seženo, já už mám připravený. No ale nejdřív mi zaplatíš nákup a až pak se můžeme rozejít. Klidně. Dobrý. Proč je tady všude jehličí? Já myslím, že to nepadá. Já myslím, že umělej neopadává. Opadává. Ježíš Maria, huso, pojď sem. Ty krávo, ale on je těžký, kámo. Ej, já jsem proč uvíz. Tam lezeš? Já jsem uvíz. Ty jsi tlustej. No právě, zatáhni mi za ruku, prosím, nebudu zachraň. Nebudu si že se prdneš. Dělej. Aspoň si už nekoupíš. A čím ti pomůžu? Děkuju. Pohoda. Já miluju šílený nákupy, když je nemusím platit já.
Tohle je poprvé naposled, co to platím já a co točíme takovýhle blbý videa, co to je za nápad? To je, si myslíš jenom ty. No. Co to je? Ty trpaslík, můj nový manžel. Ty jsi našla manžela? Ano, protože se s tobou rozvádím přece. Kámo, teď nemá ani oči. To je dobře, aspoň nebude koukat na cizí holky. Cože? Ještě, že ty dneska nenakupuješ, tak to je super. A hele ho, los tančící s muzikou, kámo. A za dobrý penízky bereme ho. Parádička. Pojď, kámo, k nám. A stůj, hlídej. Hele, ale on je teď úplně jak nějaký frajer totální, vidíš ho? Tohle je los. Stírací. Humy, mám další stovku. Ne, tohle je los, takovej ten Santa Claus, ne, pomocník. Rudolf. Kolik to stalo? Sakra. 2000, to ti to Merry Christmas můžu zaspívat sama a zatančit taky. Ukaž, tanči. To není vánoční tanec. No, ale náš los potřebuje kamaráda, že jo, to je jasný. Co je? Ty potřebuješ taky očividně kamaráda. Lose, neboj se, nesu ti kámoše. Tady. Tak, to je fešák náhodou. Je, on, cože? On má rolničku, to jsem nevěděl. Ta. Můžu ti taky převázet rolnička na tam, abych tě slyšela, kde seš. Seš odsas. Proč bys mi chtěla dávat rolničku na moji žiželku? To nechápu. Mě normálně ulítl zub z pusy. Blázen, tato holka. Ty kráso, tady ale pajzlíku a různých havětí, já chci další. Hochů. Haha, podrž mi to, prosím. Děkuju. Ale počkej, tady máme ještě jednu sovičku, vemem? Pro Arianku. Co si myslíš, že jsi Harry Potter nebo co? Jo, to je Hedvika. A počkej, Stáňo. Počkej, kolik to stojí? Já vůbec na ceny nekoukám. Proč řešíš ceny? To platím já. Co to je? Stáňo, no, to chci. To je ještě větší sněhulák než ten, co jsem koupil. Ten je libovej. Já ho chci. Hej, ale on je fakt velký, já nekecám. 36 000 DPHčkem. Kámo, ten sněhulák měří 180 centáků. Já ho chci. Mě spíš zaujala ta cena, kolik? 36 000. Co? Opováž se na to šahat. Proč? Protože s tobou rozhodu teď hned, jsou online rozvody za 5 minut. Nekecej furt. Do konce dnešního dne budu myslet na toho krásného velkého sněhuláka, ale nechápu, proč stojí tolik peněz. To není drahý, jenom já mám málo peněz. Tohle jako bych už někdy slyšel, tuhle větu. Koupíme Stáni k Vánocům dáreček, ať neřekne, že jsem pes. Tím pádem, co děláme mezi konzervama, ty psi? Takový vánoční dárek ještě nikdo nedostal určitě. Máš to tady, prosím. Jo, počkej, a to je nějak málo, já to s ním za týden. Já to mám strašně ráda, já si to dávám pak. Snídaní, oběd, večeře, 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 snídaní, oběd, večeře. Děkuju, děkuju. Nemáš co si tak na mě hodnej, já se to zaplatím, jak jí dostala dárek Vánoce, tak by to docvaklo. Teď ti to došlo prostě, ne. Ano, ty si to zaplatíš, ale já ti to kupuju. Jasný, dárek Vánocům. Jsem se mám rozbrečela, jak se na mě hodnej. Já mám normálně Vánoce a Silvestra v jednom, protože Stáňa mi poprvý v životě bude platit nákup. A to znamená, že to musíme oslavit ohňostrojema. Juhu! Myslím, že to neodpalí prsty. No, to já taky, hochu. Parádička. Co, a proč jenom dvě? Vem se 10, platím já. Ne, počkej. Jak chceš. Na, tady máš 10. A to by to ještě jde. Takhle s tebou skončím pod mostem. O, takový rostomiloučký meď. O, já se s tebou mázli celý večer. A, fuj, co to je? Vošklivá chlupata v opice, fuj. Cože? No tak to vůbec, Stáňo. Za trest. Koupím toho méďu. Doufám, že je pěkně drahý. Jak jako koupím? Ne, počkej, teď je to vyšší než já. Ty kámoš, v opice a meďour. Chudák meďour. Člověk je velký, kámo. To je přehnaný méďa. Ty krásu, to je levný, Stáňo, jen 2770. To je pohoda, ne? Tak to vemám ještě jednýho. Dá to se Lindor? No, koukej, z méďou. To je dobrý, ne? Stáňo, ty nakupuješ pro méďu? Jo. A pro mě takhle nikdy s láskou nenakupovala. Protože si vypadáš tak krásně, jen ona, nedržeš hubu. Aha. Kámo, vám to tak sekne spolu, nechceš si ho vzít za manžela? O, oh, ta nožka, ježišmarja, to je rož, to milí. Mě mě zlepšil náladu, takže mám chuť utrácet, takže můžu šahat na všechno. Fakt? Já tě asi miluju. To je skvělý. Co to je? Hodíte do toho čajový koule a ono vám z toho vyrostou čajový kytky, kámo. Cože? To beru. To chci, drž, prosím. Škoda, že to nefunguje u tebe takhle, hodíš tam koule, vyrostou kytky.
prosím tě, běž. A vánoční dárek pro moji mámu, paráda. Za mý peníze. Ano, za tvý prachy. Vánoční dárek pro mýho střihače Robina. Ty kráso, je tam. Našla jsem skvělý dárek pro bráchu a Jaye. Co to je? Šampon proti vypadání vlasů. To už je asi trochu pozdě pro Jaye, ne? Třeba je zachráníme. Zlatíčko, a víš, že pro Robina to nebude překvapko, když bude stříhat tohle video a zjistí, co jsi mu koupil? Krásno, no jo, no nic, ale bude mít překvapení při stříhání videa, to každopádně. Tak dík, že jsi mi zkazil Vánoce. Pokračujeme v nakupování vánočních dárků. Ou, dobrá cena, ty krásu za merovýho Jacka. S osuškou ale, to musím brát. Stáňo, hádej, pro koho je tohle? Pro tebe? Ne. Pro jednoho plešatýho. Ženu ne, tvýho bráchu ne. Plešoun, rozseklá pleška. Strýna pampeliška, Jake. Jo, Jake k tomu dostane rovnou i tuhle holku, koukej. Oh, chudák jeho žena. Oh, malinké, pojedem za chvilku domů. Lásko, koupíš mi ty balonky s Elzou, prosím. Jsi malá holka, kolik ti je? Není důležitý, kolik mi je, ale že vevnitř jsem pořád dítě. No, Méďo, hlídej. Počkej, to je co? Pro Arianku jsem koupil 0,5 litru do školky pro děcka na pivo, víš? Já chápu, že si myslíš, že jsem debil, ale ne tak moc, abych uvěřila, že ve školce ti schválili 0,5 litru. Ježíš Mario, malý roztovilý vodečky, to opovaž chci. Se. Pozdě. Na to žádná. Tohle kupuješ pro mýho tátu. Děkujem. Táta ti... A sakra, já nic, já muzikant. Šaháme, ty krásu, těch tam je, koukej, kolik jich tam je, pro Juru. Počkej, ty tam dostal už něco, ne? Drž, Juru mám rád, takže ať toho má víc. Tatranskej čaj, to pěkně ženu? Silnej. Pro Ženu třeba, na, tady máš. A pro mě? Tohle? Jo. To fakt piješ? Takový má nakupám, ať mám co pod mostem pít. Tak na. Dobrý, tak to můžeš odníst do vozíku. Tady tě mám, co tady zase děláš, vypadni od toho chlastu, stačí chlasta, kš. Já jsem ještě neskončil. Hele, ještě jeden alkoholik v rodině stačí. No tak jsem alkáč, no. Ještě a já jsem chtěla být alkáčem. Dobrý. Počkej, co děláš, kam stačí, počkáš? Ne? Tohle je pro mě, jo, kdybyste se ptali, pro koho je tohle. Stáňa se teď nekouká, půjdeme ještě koupit nějaký šampaňský na Silvestra. Já sice nekoukám, ale slyším tě na celý obchod. Co je? Co jsem udělal? Kupuješ zase chlast? Ne. Jo, kupuješ aspoň ten, co piju já. Ne? Yes, našel jsem to. Já jsem ti řekla jasně, s chlastem končíš. No jo? Ne, to je poslední, fakt už ale. Teď to má 1,3 litru. Nevadí, to vypiješ. Silvestr bude dlouhej. Já budu spát. Za cizí prachy se to nakupuje fakt snadno. Ale ne, vidím, že už to Stáňa nedává. No sakra. Půjdeme už na kasu, ty kráso, aby mi náhodou nedala výpověď z manželství, to bych nerad. Nažhav kartu, jo? Stůjte, nehýbat. Tak. Co ty s tím Méďou tady? No, Stáňo, můžeš připravit svoji kartu a budeš platit. Je strašně vtipný, jak tam jel prostě. Tak Stáňo, je to tvoje, můžeš platit. Tak, jaký to je? Je to novinka, dlouho jsem neplatila kartu. Tak to prošlo, máme to zaplacený a já jsem ušetřil. Super, je to tam. Netradiční účtenka, kámo. Stáňo, kolik že tě to stálo? 28,500. Jo, 28,519 korun. No pěkně ty, placák. Ty mi to možná jednou splatíš, ty tvoje nákupy. No buď šťastnější trošku, lásko moje. Hele, myslíš, že se ten Méďa vejde do toho auta? Já ho tam narvu. Toho Méďu dáme na místo řidiče do auta, připoutáme ho pásem a bude dostávat pokuty místo mě. Ne, nech mi ho milence novýho na pokoji. Hele, ta dodávka parkuje stejně dobře jak Stáňa. Ty kráso. Nožku. Hele, Méďu jsem takhle ještě nikdy nepřepravoval. Je tam? Jo. Ty máš parťáka na celý život. To je úlet, kámo. Dobře. Hele, já jsem to zaplatila, ty to odmákaš. Šup. Je to moje už, tak. Jak tvoje? Si stěhuj svý věci. To je moje. Budeš mít vánoční stromeček pod mostem. Tohle je sněhulák? Jo. To ani nevím, že jsem kupoval. No ty ne. Jo, já ne. Pojď, šéfe. Tady je bezpečí. OK. Tak, máme to.
ty to tady celý hlídej. Tak jsme u konce videa, máme plný kufr, prázdnou peněženku a můžeme jít domů. Jo. Ještě mi zbylo pár korun na řádlo. Takže neskončíš pod mostem dneska? Já ne, ty jo, já tě vykopnu z baráku, už mě seš. Nechám se Méďo a bude klid. Já jsem si dnešní nákupy velmi užil, Stanislávko, děkuju moc krát, děkuju. Víš ještě, co je nahoru? Co? Stanislávko, ani nebudu mít tohle video vydělat, tobě peníze ne mě, takže já jsem fakt v minusu. Takhle se mi to líbí. Napište do komentáře, jestli byste chtěli další díly, kde já šahám, Stáňa platí. Ne. Jo! Považte se to tam psát, já se vás najdu. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se na youtube.cz, na Tarikempu, anebo na Tari workshopu. Čau!